závod. Vítězný závod? No, dobře. Dobrá večeře. Dopravíčka? Dobrá večeře. Popravíčka? Dobrá večeře. Dobrá výhra? Utopené veslo. Utopené veslo? Sladké vítězství. Sladké vítězství. Zlatá výzva. Zlatá jízda. Havlinka. Lavina. Havlinka. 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 Ještě jednou. Havlinka. Havlinka. No, tak. Václav Chalupa. Václav Chalupa. Jo. Osmi vesice. A bajc. Osmi veslice. Osmi veslice. Ano. Pádlo. Pádlo. Ano. Mozoly na rukou. Plavidlo. Mozoly na rukou. Poštovní plavidlo. No, vyloženě, tylo. Primátorky. Primátorky. Bačkory. Primátorky. Pepa dostal? No, skoro. Ondřej Synek. Loděnice. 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 Super. Maso po tréninku. Pivo. Po tréninku. Pozadu? Přesně tak. Pivo pozadu? Přesně tak. Vltava. Vltava. Super. Radost. Ty jo, vůbec. Nevím. Raketový start. Ještě. Raketový. Elektrika? Start. Elektrická síť? Veslařský oddíl. Veslařský? Oddíl. Oddíl. Super. Ty jo. Trenér je blázen. Krteček pádluje? Jo. Jo? No.